A jak říkal Václav, většinou to není one-man show, tak nás je kolem 20, jsme mezinárodní tým, sedíme v Brně, takže na nás platí ten vtip, který Václav říkal. A máme tady z Moldávie kluka z Bagdádu, jednu holku z Itálie, pár Slováků, pár Brňáků. Tohle je náš nejznámější projekt, to byl pavilon pro Milánský Expo minulý rok. Je zvláštní, když vám je 30, jste architekt a zbourají vám dům. Není to věc, se kterou člověk jako architekt počítá, že se mu někdy v životě stane a ten dům tam dneska už není. My jsme za ten dům získali bronzovou medaili za architekturu ze všech 52 pavilonů, které na tom expu byly. A dostali jsme to ze 2 důvodů. Jeden důvod byl, že ten dům je postavený z kontejnerů, to znamená, že všechno, co jsme tam přivezli, tak jsme tam smontovali a zase odvezli zpátky do Česka. Protože obecně nemáme moc rádi plýtvání jak lidskou energií, tak věcma, které se postaví. A druhou věcí, proč nás porota všimla, byl tenhle bazén, který byl před samotným pavilonem a takhle to vypadalo v létě v Miláně. Bylo to místo, kde to expo vlastně není nic moc příjemného, kdy tam chodíte celý den mezi 4 milionem lidí, proplítáte se různýma zácpama, čekáte na to, než vás pustí dovnitř. A my jsme tam udělali tuhle odpočinkovou zónu, která byla docela, vlastně strašně moc populární. Tohle je vevnitř v tom pavilonu, to znamená, že z kontejnerů se dá postavit i takovýhle prostor, který nemusí být jenom hranatý, ale Maxim Vlečovský s Lasvitem tam udělali tu svítivou sochu kinetickou. Tohle je náš první velký projekt, který jsme získali. Vyhráli jsme soutěž na celou čtvrť v Praze, Valtrovka. Je to místo, který je na metru. Většinou se snažíme stavět domy ne někde mimo město, ale co nejvíc v rámci míst, kde je hotová infrastruktura, kde se nemusí, nemáme rádi satelity. Satelity je blbost. Takhle se to staví. Tohle je poslední projekt, úplně nešlo by to vypnout to světlo, ono to trošku kazí ten obraz, nebo trošku posunout do toho. Tohle je poslední projekt, který jsme teď odevzdali, je to taková malá bytovka, zase uprostřed města švýcarského v Sargans, kousek od hranic s Lichtenštejnskem. A byly tam 4 byty, které byly do sebe takhle zaklesnutý. A z každého obyváku, který vytvářel takovýhle loftový prostory, zálivy, pracovná, jídelna, obývací pokoj, tak vždycky byl výhled na ten úžasný kostel a zámek. Tohle je náš první postavený dům. Vlastně když jsme začali dělat expo, tak předtím jsme spolupracovali s firmou Koma, která vyrábí ty moduly. A tohle stejně jako expo je modulární dům. A je to jídelna a šatny. A když jsme přemýšleli nad tím, jak to navrhnout, je to v areálu té fabriky, tak jsme chtěli tu jídelnu dát o trošku výš do toho druhého patra, aby lidi, kteří pracují celý den na zemi a pracují hrozně tvrdě, tak aby během toho času na jídlo byli nad tou úrovní země, což vlastně v tom projektu byl hrozně dobrý výsledek to, že z těch 200 zaměstnanců nikdo nechodil na obědy, všichni měli nějaké svoje párky, které si ohřívali v mikrovlnce a teďka chodí všichni na obědy, to znamená, že možná architekt zlepší stravovací návyky lidí, kteří vyrábí kontejnery. Tohle je vila v Olomouci. Tady si hrajeme s prostorovou kompozicí, to znamená, že každý prostor má svůj, nebo jídelna je vysoká, to je jedno. A toto je showroom firmy My2 a oni vyrábí nábytek. A je to rekonstrukce domu, oni tam budou v pronájmu na 10 let, to znamená, že to nesmělo být nic drahýho. A my, když jsme hledali řešení fasády, tak jsme museli vymyslet něco, co bude fakt cenově dostupný a vlastně zjistili jsme, že nejlevnější fasáda, kterou můžeme použít, jsou židle, které oni vyrábí. To znamená, že tohle je židle, kterou oni vyrobí za 80 korun a vytváří to
vytváří to nádherný pattern, nádhernou texturu toho objektu. Tady jsme soutěžili a prohráli, ale je to knihovna do města Varna v Bulharsku. A pokaždý, když navrhujeme nějaký dům, tak se snažíme pochopit místo a vůbec architekturu toho města. Varna, tam chvilku Turci, chvilku Angličani, chvilku Rusko, chvilku, já nevím co všechno. Takže ty domy jsou většinou hrozně expresivní, jsou kulatý, jsou hranatý, takže jsme použili trošku zajímavější formální vyznění architektury a vždycky se snažíme, aby v přízemí byl ten dům co nejotevřenější, aby byl otevřený, aby nebyly kavárny, přednáškové místnosti. A tohle je poslední projekt, to je vinařství, který teď kreslíme a budeme stavit příští rok v Dobšicích. A je to vinařství Lahofer, kdy máme uprostřed takovou rampu, možná i na skateování. A jsou tam dva fóry. Jeden je, že jsme to vinařství se snažili zasadit do vinice, to znamená, že ten rastr té konstrukce vychází z 2,75 m, což je vlastně jeden z velkých fenoménů jihomoravské krajiny. To jsou ty vinné řádky, to znamená, že odsud se koukáte skoro až do Znojma. A když se otočíte o 90 stupňů, tak se tam otevře tenhle zaklenutý prostor, který vlastně tak trochu čekáte, když jdete do prostoru, který je spojený s vínem. To znamená, to je nějaká velmi jednoduchá reminiscence na vinný sklepy. Děkuju.